si útočit kvalifikaci na No Excuse 2014. Mám tady 32 kg kettlebell, 60 bubnů, hrazdu a hrazda. A konec 70 kg čínka, 20 kg kotouče, 20 a 5. Já jenom kliknu do toho. Za 5, 4, 3, 2. Tak pojď. Nahoře to do rovny, jo? Jdu, máš čas. Poslední. Tak, vydecháme. Velký nádechy, velký výdechy. Michale, do toho svýku. Nahoře bacha. Zahuješ, tak neudělat takový ten... Jo. Máš 3 vteřiny. Přes paty se rukou. 2, 1... Prvních 5. Když níž, vyteš tedy vysoko. Paráda. 40 vteřin máš. Pojď, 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 pojď. Paráda. 20 vteřin máš. Pohodě v klidu, vydechávej. Pojď za 3, 2, 1, pojď. Máš kettle vysoko, máš ho zbytečně vysoko. Tak, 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 pokrčení ruce. A 40 vteřin, jednička, dva, tři, čtyři, pět a šest, jo, 30 vteřin máš. Jedna, vydechávej, vydechávej, vydechávej. Tak, pořádně to doplní nahoře. 10 vteřin. Jdeš do čtvrtýho kola. Tak pojď. Poslední. Jo. Paráda. Šestka.
Paráda. 15 vteřin, jdeš na chestu bar. Jo, 6 chestu baru. 5, 4, 3, 2, 1, pojď. Páne, tam zapoj. Bum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, poslední. A jo, čestu bar. Čest. Paráda, pochýnám trojku. 25 vteřin. Tak, kyčel tam dotáhni nahoře na bedně. Tak, paráda. 10 vteřin. Pojď, pojď, poslední tři kola máš. Za 5, 4, 3, 2, 1, pojď. Jo. První 3. 6. 3, tak a dělej, máš 25 vteřin, pojď. Paráda, 10 vteřin, vydechávej. 3, 2, 1, pojď. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak pojď. 1, pojď. 2, pojď, dávej. 3, 4, 5, 6, super, 25 vteřin, 23, 2, 1, 20, jednička, dopni to, super, pojď dávat, 2, pojď, hej, 10 vteřin, jo, až 5 vteřin. 3, 2, 1, pojď. Tři, dva, jedna, pojď na to, pojď. Pojď, dělej to klidně čelem do zádu, pojď na to, se teď vyprdni. Jedna. 30 vteřin. Jo, 2.
Paráda, páne, tam zapojí. Dva, jedna. První minuta za tebou, jdeš do druhé minuty, pojď. Nešetři to, jdi tam, co můžeš. Záda. Páne. Jedna, dva nádechy, dva výdechy, pojď. Dva, pojď. Tak, to byly dva, pojď. Pojď do toho nahoru nohama pořádně, jdi do špiček, to vypláč. Můžeš jednou, můžeš naklínovat a dřepnout. Pojď, teď jsi to zkusil, máš 30 vteřin. Bum, jo. Nádech, výdech, pojď. Máš 23 vteřin, dávej, dělej, dva ještě stihneš. Pojď, dělej. Jedna, zvázuješ, paráda, vemčínku, pojď. Když to uvěř, tak dáš dva, pojď. 10 vteřin. Pojď, dobrý, ještě jeden, je tam ještě jeden, máš 5 vteřin. Dělej. Pojď! Dva! Dopni to! Jo! Nevím. Až jsem zapomněl počítat. Jak se cítíš? Tak znova ne. Tak jo.